Vážení přátelé, přinášíme vám krátké zprávy ze Zoo Liberec. Dvě mláďata ženetky Skvrnité, která se narodila v polovině července, se již ukázala návštěvníkům. Vzhledem k tomu, že jde o zvířata s večerní a noční aktivitou, je třeba velké trpělivosti. Nejvhodnější doba pro pozorování těchto jihoafrických šelmiček je brzy ráno nebo v pozdním odpoledni. První veterinární prohlídka ukázala, že jde s největší pravděpodobností o samečka a samečku. Jejich rodiče, Kenu a Sefiry, jsme do zoo přivezli teprve loni v létě, takže narození potomků je mimořádným chovatelským úspěchem. Zoologická zahrada Liberec získala do své bohaté kolekce dravých ptáků další druh čimanga. Tentokrát jde o pár atraktivně zabarveného čimanga horského, které ve volné přírodě obývá jihoamerické Andy. Naše zahrada obě čimanga dovezla z Francie a je jedinou zoo v Česku, která je chová. Zastoupení těchto dravců je přitom v Evropě velmi řídké, pouze 22 jedinců ve 12 zoologických zahradách. Zoo Liberec kromě horského čimanga chová i čimanga falklandská a čutavá a plánuje do budoucna pořídit ještě další druhy. I v říjnu se zoologická zahrada otevře návštěvníkům v rámci zábavních a vzdělávacích programů. Pro rodiny s dětmi chystáme na 1. října tradiční oslavu Světového dne zvířat s řadou soutěží, úkolů i kvízů. V předvečer podzimních prázdnin uspořádáme strašidelnou večerní prohlídku, na níž mohou zájemci dorazit v maskách a s lampiony. Návštěvníky nad 65 let čeká 6. října den pro seniory se zlevněným vstupním a bezplatnými komentovanými prohlídkami. Vše podstatné o akcích se dozvíte na www.zooliberec.cz. Vskutku unikátní výrobky a předměty nabízí již od léta Zoo Liberec ve svém nově otevřeném elektronickém obchodě. Pořídit tu můžete originální náhrdelníky ze Středoafrické republiky, vlněné výrobky z Mongolska, hračky a ozdoby z Burkiny Faso, či naše vstupenky a suvenýry. Zakoupením výrobků podpoříte některý z našich mezinárodních záchranných programů nebo přispějete přímo na činnost Zoo Liberec. Pokud jste již náš elektronický obchod ještě nenavštívili, můžete tak právě učinit. Vstup je přímo z webových stránek www.zooliberec.cz. Bezmála 600 nejrůznějších výtvorů přihlásilo 35 základních škol z celého libereckého kraje do 14. ročníku výtvarné soutěže ke Světovému dni zvířat. Letošní téma Zvíře, kterým bych chtěl být, školáci zpracovali velmi pestře, takže mezi výtvory najdeme kresbu i malbu, keramiku, prostorové předměty či malbu na hedvábí. Vyhlášení soutěže se uskuteční 7. října od 17 hodin v Krajské vědecké knihovně a následujících 22 dní pak bude výstava v knihovně ke shlédnutí. Tolik zprávy ze Zoo Liberec. Naschledanou za měsíc.